Zdá se, že i ze zpětné vazby z předchozích showcase lidé měli stále zájem přijít na další, takže to je vždycky dobré znamení. My jsme se dostali do fáze, kdy jsme ukončili pilotní kurz Kinesis Digital. Máme tady spoustu jako nových tváří, tak jenom tak potom na rychlovku zopáknu, co to je a proč to vůbec děláme a proč vůbec do toho investujeme ten čas. A pak se pustíme do nějakého toho shrnutí. Dělali jsme jak kvalitativní, tak kvantitativní, nějaký ohled zpětně. Hlavně za účelem toho, jestli ten pilotní kurz by se měl přesunout do nějaké další fáze, jestli dává smysl, jestli máme ten dopad, který jsme si zadali a jestli z toho vlastně někdy vůbec něco vytěžil. Tak jo, tak já bych jenom v rychlosti zopakla to, proč vlastně ten kurz děláme. V Česko Digital se zabýváme tím, že chceme, aby veřejná sféra celkově byla schopna využívat potenciálu technologií k tomu, co dělají. A jsme si vědomi toho, že to je problém systémový. Systémový znamená, že je tam spousta hráčů z různých světů, ať už komerční, privátní, neziskové organizace, státní sféra, jako individuálové. A každý ten hráč má nějakou roli. A my jsme si identifikovali, jaké bariéry vlastně stojí v cestě a jaké bariéry pak jdou k jakému hráči. To jsme si udělali nějaký výzkum na začátku a chtěli jsme se posunout dál. A jedna z těch velkých bariér, která brání lidem k využívání potenciálu technologií, jsou kompetence. A na základě tady toho jsme si vytvořili tento kurz, který vlastně je takový jako pilot toho, jak ty kompetence jsme schopni navyšovat a jak je efektivní cesta k tomu, aby ty kompetence se navyšovaly. Tak díky Evropské unii MPSV jsme se dostali zafinancované a vrhli jsme se do tohoto pilotního kurzu. Tak to jenom zarámování. Máte tady pak linky, můžete se podívat na naši práci, na náš web a na další detaily toho, proč to děláme, jak to děláme. Já bych se vrhla ještě do toho, vlastně, co jsme si nějak na začátku nadefinovali. Z toho výzkumu nám vylezlo, že nějak jako organizace, která je schopna využívat potenciálu technologií, vypadá nějak takto. Nepůjdu do detailu, už jsme se o tom bavili na čtyřech showcase čtyřikrát, ale jedná se hlavně o to, že rozumí svým nějakým potřebám, jsou schopni se, mají přehled v těch technologiích, jsou schopni si to naplánovat, prioritizovat zdroje, mají správnou kulturu, jo, ty technologie aplikují a mají nějakou zpětnou vazbu. Když jsme si nadefinovali tohle, tak jsme pochopili, že spousta vlastně těch schopností k tomu, aby byli schopni adoptovat ty technologie, tak nejsou jenom těžké technické znalosti, vím, jak používat Word nebo vím, jak nainstalovat cloud, ale je to i hodně, hodně o těch měkkých dovednostech, o měkkých dovednostech a o tom se budeme bavit dál. My jsme si udělali průřez těmi účastníky, kteří přišli na náš kurz a my tomu říkáme digitální index a ptali jsme se jich právě tady na těch 9 bodů, v jaké fázi jsou ve své organizaci. To jste už taky viděli, kdo jste byli na předchozích showcases. A my tady v tom žlutém obdélníčku jsme si řekli, že tohle, tady tímhle s tím se chceme zabývat u nás v tomto kurzu. Tak, intro. Jestli máte někdo nějaké dotazy, klidně je pište hned do chatu. Budeme na to odpovídat průběžně, nebo kdy se to bude hodit. Tak, dostanete tady tu prezentaci, máte tam i všechny raw data, takže si můžete sami do toho podívat se na ty odpovědi. Je tam toho strašně moc. Vytáhla jsem pro vás věci zajímavé. Celkové hodnocení kurzu vypadá tak nějak, takto nějak. Měli jsme 4 moduly. Měli jsme první modul, kdy jsme dělali audit procesu. Neziskovka si vybrala jeden proces a v tom procesu si řekla, kde jsou jaké úskalí a co funguje a co nefunguje. Na základě tady toho jsme potom šli do plánu, pak jsme vybrali nástroje a pak jsme se ho nainstalovali. Tady vidíte, ono totiž ta realita je trošku takováhle spíš. Tady vidíte ten takový jako emoční rollercoaster, kterým si ty neziskové organizace prošly. Ano, Adelo, povídejte. Zvedáte ruku. Adelo, zvedla jste ruku. Chcete povídat, nebo to byl překlep?
Omyl. Super. Hlavně, že zvedání ruku není vedle pokládání odcházení. Takže dobrý, ještě jste tady s náma. Dobře, takže bylo to pro ně takový jakože nahoru a dolů. Ponoříme se do každého toho modulu zvlášť a vysvětlíme si, proč měli takové pocity, jaké měli, a co jsme se z toho vlastně ponaučili. Jenom tak v rychlosti, dělání auditu nikdy nikoho nebavilo a nikdy nikoho bavit nebude, takže tam to není žádné překvapení, že to bylo, že to celkové ohodnocení jako zmiňovali na nejmenší, jako nejtěžší. A nebylo to asi to nejpříjemnější, ale také velká část, a to se dostaneme do hloubky, bylo to, že se hlavně v první části lidé spolu zžívali se s novými nástroji, s tím, že jsou na nějakém kurzu, že to má nějaký harmonogram a tady to, takže i to mohlo mít vliv na ten pocit, který měli. A jenom tady zvýším jednu další věc, a to, že vlastně ten výběr, samotný výběr nástrojů, za kterým oni přišli sem na ten kurz, a který prostě byl důvod, že oni vlastně mají problém s výběrem nástrojů, tak si všimněte, že je ohodnocený jako nejlepší a nejpříjemnější. Oni přišli, protože říkali, hej, máme problém s výběrem nástrojů, potřebujeme s tím pomoc, a nakonec to byla ta nejpříjemnější věc celého kurzu. Takže to je úplně bomba a dostaneme se do toho, proč. Tak první modul, jenom v rychlosti ten cíl toho bylo prostě vzít si ten proces a rozložit si ho na jednotlivé kroky, abychom se hlavně dostali do té příčiny toho, proč mají někde nějaký problém a proč potřebují ten nástroj. Taky, aby si uvědomili ty potřeby své organizace. Důvod, proč jsme to chtěli, je, protože my jsme měli hypotézu v tom, že vlastně umět ty technické znalosti, jak jsem říkala, nainstalovat ten Word nebo nainstalovat si ten cloud, to je tak technická znalost, která se zaprvé velice často mění, a myslíme si, že je zdravé, aby tohle měli, na toho měli někoho jiného, nějakého experta v tomhle ohledu, ale co oni musí být schopni, je předat jim ty svoje potřeby. Takže musí být schopni říct, my potřebujeme tohle a tohle, IT člověku prosím pomož nám, nebo tyhle experty v tomhle prosím pomož nám. A právě ta definice těch potřeb je velice často problémem toho, ten nástroj, vlastně, který je aplikovaný, nefunguje, protože to zadání tam prostě nebylo, a proto jsme je učili i tohle. Tak, jak jsem zmiňovala, asi největším takovým, nebo o čem ten první modul byl a co jako převálcovalo spoustu jiných věcí, bylo to, že si lidi snažili spolu nějak začít fungovat. Měli jsme mentory, měli jsme neziskovky, měli jsme spoustu nových nástrojů, měli jsme Slack, měli jsme Miro, měli jsme nové rituály, retrospektivy, schůzky. To bylo spousta nových věcí pro lidi. Učili jsme úplně novou metodiku, jo, rozporcovávání, nějaký audit a přemýšlení nad procesy trošičku jinak. Takže abych pravdu řekla, tak to za prvé to bylo náročné, ten obsah toho modulu, a za druhé jsme podcenili tu přípravu toho a to vsunutí, vplutí do těch aktivit samotných. Takže tohle z toho v příště, jak bychom to udělali určitě jinak, je, že bychom je třeba jim pomohli s tím, nebo dali jim ty nástroje předem, ať si je ohmatají, udělali jim prostě walkthrough, tak aby si prošli těmi nástroji a tak dále. Nad tímhle jako to mělo za následek to, že ten modul byl moc rychlý. Udělat si audit svého nástroje je velice, viděli jste, tabulka nebyla malá, je jako docela velká. A ten pocit byl, že ty 2 týdny prostě je strašně malinko. Nicméně po první retrospektivně jsme potom jsme zbytek toho kurzu natáhli a hned jsme na to reagovali, takže pak už to bylo lepší. Ale ten první pocit toho byl jakože převeliký. Další, což bylo vynikající, je, že organizace byly překvapené z toho, kde je vlastně ten problém. Přišli s nějakou hypotézou, že mají problém tady, a potom auditu zjistili, že mají problém někde jinde. Jeden extrémní příklad bylo, kdy jeden účastník zjistil, že vlastně problém není v tom, že potřebuje Slack a potřebuje, aby ostatní účastníci nebo ostatní spolupracovníci ho začali používat, ale zjistil, že vlastně ten business model, který má, je neudržitelný a že se vlastně musí podívat do toho, jaký má business model, jestli vůbec může fungovat, jestli vůbec dává smysl, aby pokračoval a v jakém prostě modelu. Takže ty příčiny těch problémů začaly odhalovat a najednou ti lidi přestali řešit ty symptomy a začali se dívat do příčin. Další tam byl taky zmínka, že vlastně my nepotřebujeme nástroj, ale my se potřebujeme všichni sednout do jedné místnosti a povídat si o tom.
Takže takové, jako z toho vybublaly takovéto závěry, což bylo vynikající, protože to, aby technologie fungovala, technologie je opět jenom nástroj, je velice důležité, aby jsme si uvědomili, že ten nástroj funguje v nějakém prostředí a většinou to je to prostředí, které nedovoluje tomu nástroji, aby se využíval ten potenciál toho nástroje. Takže tady to začalo už pomaličku vybublávat a ti lidé se začali uvědomovat. Dokonce jsme představili nové nástroje, nejenom, že to bylo těžké, ale bylo to i inspirující pro mnohé, takže Miro se chytlo a spousta lidí to chtělo, začíná používat i ve svých organizacích. Na druhou stranu, co jsem neudělala správně, takže jsem si nezjistila potřeby účastníků. Měli jsme jednu slepou účastnici, nezeptala jsem se, jaké jsou ty potřeby těch lidí a nebyla jsem, nachystala se Miro, které prostě není až tak jako přátelské. Takže jsme to museli trošičku pak pouprovat během toho modulu. Co se nám líbilo, tak byla zpětná vazba na to, že tím, že si ten proces svůj rozložili, tak z ničeho nic zmizel pocit bezmocnosti. Takže jeden z takových jako základních překážek tomu, aby lidé využívali potenciál technologií, je to, že mají takový jako pocit bezmocnosti, protože neví, kde začít. A to má spoustu jiných důvodů, které jdou ještě do hloubky, zase v tom výzkumu to máme. Ale pěkná byla zpětná vazba toho, že tím, jak se to vlastně rozkrokovali, tak se to jak kdyby dalo pojmout a dalo se prostě říct, ano, tak tohle je ta nejdůležitější část, tahle je méně důležitá, že z toho obrovského velkého celku nejenom věděli ty jednotlivé části, které se potom dají jako takticky jedna po druhé vyřešit. Takže to bylo fajn. Co bychom vylepšili? Jak jsem říkala, pomoc těmi nástroji předtím, nazdílet ty detaily kurzu s časovým předstihem, zžívali jsme se tam, mohlo to být nechystané líp a jako hodně ta časovost tam hrála roli. Facilitace představení mentora neziskovek, takže na tom začátku všichni byli takový trošičku, že se styděli ti mentoři i ti neziskovky a chtělo to tam možná trochu lépe sfacilitovat tento spojení. A byla tam taková nedohoda, co se týká šablon. My jsme vytvořili nějaké videonávrhy a mentoři potom vlastně šli a udělali nějaké svoje šablony a potom já jsem po nich chtěla, ať nám řeknou, kde jsou ty neziskovky a oni nevěděli, jestli mají poslouchat mentora nebo poslouchat facilitátora. Takže tam byla nezhoda tady v tomhle a to potom dělalo komplikace. Takže to bychom příště určitě taky udělali jinak a vylepšili. Tak to je jedna, takové jako to jsou spíš ty kvalitativní, co se týká kvantitativního nějakého zpětné vazby. Ten audit byl ze všech těch modulů, jak jsem ukazovala, takový jako, co se týká spokojenosti a celkově jako nejnižší. A hlavně tam byla nejnižší level sebejistota v uplatnění v dovednosti, co jsme měřili. Je to úplně nový nástroj a ty zpětné vazby, co byly, bylo například potřebuju vstřebat informace, bylo to hodně na ty lidi. A taky to bylo, vnímali to spíš jako, že to nejsou nové naučené znalosti, ale je to o tom, že taky v audit je prostě potřeba, abychom se mohli posunout dál. Je to prostě takové třídění vstupních informací. Tady potom taky zmiňovali, že ta schopnost sdílet s ostatními kolegy byla nejmenší ze všech ostatních jako kurzů nebo z těch ostatních modulů, protože tam jsme se ptali na věci, jako jsem schopný upravit ty naučené koncepty, mám sebe důvěru v tom. Bylo to prostě hodně nové a bylo to něco, na čím předtím prostě nepřemýšleli. Takže to bylo jasné, že to bude trošičku, že ta sebedůvěra tam nebude, ale s cvičením to bude. Takže věříme, že to bude dobrý. A ještě navíc, jako nejvíce, co z toho prvního modulu vzešlo, je, že vidí, že to přispěje k efektivnosti. Takže v tom tu hodnotu přidanou viděli. Ale bylo to prostě pro ně náročné. Tak, to byl první modul auditu, modul plánování. Co jsme tam se snažili dosáhnout, je, že už věděli prostě, kde mají ty úskalí, tak se nějak sprioritizovat. Takže jsme tam ukazovali, učili třeba kvadranty dopadu a úsilí a měli si prostě vytvořit plán digitalizace. Prostě krok po kroku, co budou dělat. Tohle to bylo super. Myslím si, že hodně lidí
byli schopni si uvědomit ten rozdíl mezi tím, co je důležité a tím, co je urgentní. Jednou z největších příčin toho, proč lidi nejsou schopni využívat potenciálu technologie, je, protože říkají, že na to nemají čas. A čas je otázka priorit. Máme 24 hodin, je to o tom, co budeme prioritizovat. A většinou se technologie neprioritizují, protože v tom nevidí tu přidanou hodnotu. Jo? Takže když jsme se na to podívali, co se týká dopadu na tu organizaci a to úsilí, tak z něčeho nic byli, se začali otáčet, říkali si, ano, vlastně tady to dává smysl prioritizovat, protože to má dopad na tu naši organizaci. A proto se na to začali lidé začali hledat ten čas. Tak co jsme se z toho ponaučili? Stále tam byl nějaký částečný boj z toho prvního modu z nástrojí časem harmonogram, klasika. Angličtina byl problém. A to bylo ve všech. Angličtina, ať už anglické názvosloví toho, co já říkám, nebo to, co mentoři říkají, opravdu je zapotřebí, když se vnořujeme nebo když vysvětlujeme koncepty a všechny tady ty metodologie, opravdu mluvit v češtině, protože si připadali jak Alenky v říši divu. Opravdu jako musíme se na to soustředit, tak to určitě v budoucnu budeme vylepšovat. Tady už začali chápat, že to není jenom o nástroji. Tady už se začali uvědomovat, že vlastně ten problém je ta provázanost s těma problémama, s tou kulturou té organizace, s ostatními nástroji, že to je opravdu komplexní, je to věc systému a když tam plácnu na to prostě jeden nástroj, tak to ne vždycky vyřeším. Takže tady už to začalo pomaličku docházet, což je skvělé. Dokonce některé organizace si v téhle fázi přehodili kompletně proces, který chtěli řešit ve své organizaci. Začali s tím, že chtěli dělat HR, ale pak skončili tím, že řeší projektové řízení, protože během auditu přišli na to, že vlastně ten problém není v HR, ale v tom, jak řeší projekty. A tady v té prioritizaci si to prostě přehodili a začali řešit OK. Takže se zase vrátili do prvního modulu. A tady se nám to začalo všechno tak krásně rozcházet. Každá organizace šla trochu jiným tempem, šla trochu jiným směrem, měla trochu jinačí jako zájem, co si vyřešit. Takže už se nám to začalo rozcházet, nicméně jsme to jako nějak pořád jsme to ještě zvládali. Co bychom vylepšili příště, určitě si nadefinovat ty funkce toho nástroje, protože vlastně další krok byl výběr nástroje a tady mezi tím, jako co chceme řešit versus co ten nástroj má mít, ty funkce. To jsme tam neměli. A to si museli jako tak trošičku sami v hlavě dořešit, ale myslím si, že to všichni zvládli úplně skvěle. A taky možná bychom příště mohli nějak pomoct jim vybrat ten proces, který budu analyzovat. Protože všichni přišli, moje hypotéza byla s tím, že každý ví, co je pálí. Jo? Někoho prostě vím, co mě bolí, úplně trápí nejvíc v organizaci, jdu to řešit. Ale myslím, že jsme schopni jim je trochu napomoct a poštuchnout správným směrem. Velice často v této fázi dosahovali názoru, že zatím mám pocit, že je to řešení složitější, než jsem předpokládala. A že to vlastně začalo v jejich hlavách jako bobnat, začali řešit vlastně, ono to je daleko složitější a komplexnější, to, co my tady řešíme. Že jako ten výběr nástroje není tak jednoduchý. Ono to bylo dobře, jenom jsem doufala, že lidi nevyděsíme. Naštěstí v posledním modulu řekli, že jsme je nevyděsili, což bylo fajn. Ale je dobré si uvědomit, že vlastně využívání toho potenciálu technologií je trošičku jako komplexnější záležitost, opravdu to není na těch nástrojích. Když je to jenom o nástrojích a lidi na to plásnou nástroj, tak vzniká takový kruh. Vzniká to, že ono to nefunguje, motivace je potom nízká, lidi nemají rádi technologie a už se do těch technologií dál nebudou posouvat. Řeknu vám příklad, zase ale předběhnu, ale strašně ráda ho říkám a Ilona, věřím, je tady. Ilona, jedna z našich účastnic, řekla, že paní kamarádka, ředitelka přišla a říkala, no já si chci nainstalovat tady to CRMko, máme na to slevu, jdem do toho. A paní Ilona říkala, no jo, ale chápete ty své vlastní potřeby, asi si jistá, že takhle to funguje. A kteří ostatní lidi s tím CRMkem budou pracovat v té organizaci a potřebují to a budou schopni s tím pracovat a prohnala tu paní takovým mini auditem. A paní ředitelka si říkala, no jo, my vlastně ten nástroj nepotřebujeme, nám bude stačit nějaký jednoduchý spreadsheet. Tohle je vynikající, přesně tak, jo, dobrý, to díky. To je úplně největší úspěch, protože jsme zabránili tomu, že bude někdo nešťastný z technologií. Oni si to mohli nainstalovat,
strašně by na tom vyhořeli, dali by do toho spoustu času a už by se jim příště do žádné technologie nechtělo jít. Naopak, a to zase předbíhám ve čtvrtém modulu, jsme měli, co nám zmiňovali, říkali, normálně my jsme se báli, že jak to jako vyvedeme do té naší organizace, že tam bude strašný odpor, ale on tam ten odpor vůbec nebyl. A oni to byli strašně překvapení. A už jsme přišli na to, proč. No, protože ta technologie řešila ty problémy, co ti lidi měli. A úplně taková jednoduchá záležitost, že opravdu si dáme práci s tím, že vyřešíme ty jejich potřeby a pak jenom to dáme nástroj, tak se tomu nikdo vyhýbat nebude. Ale k tomu se ještě dostaneme. Tak, jdeme dál. Trošičku kvantitativně zase jsme se podívali na ten druhý modul plánu. Nejvíce se jim líbilo, když plánovali, že měli skvělou podporu a tady úplně byli nejlepší mentoři. Takže mentoři tady opravdu pomohli. Ono, jako když nám někdo pomáhá s prioritizací našich úkolů, vždycky je to lepší, že máme někoho, s kým se o tom můžeme bavit. A hlavně tady byla taková jako vysoká jistota toho, že jsme navýšili jejich dovednosti. To se většinou ukazuje tím, že jsou schopni říct, teď hned bych věděla, jak to dělat. Takže teď hned lidé, účastníci kurzu věděli, jak mají prioritizovat svoje věci. Takže v tomhle jsme jim ty kompetence navýšili, což je bomba. Tak, zapojení, tady to bylo hodně vysoké, že se jim líbilo. Bylo to velice vhodné, relevantní a vnímali vysokou jako hodnotu v toho kurzu a byli prostě nachystaní, že to zavedou v praxi. Takže plán se vydařil. Třetí modul, výběr nástroje. Co jsme tam udělali, že jsme už měli nějaké hypotézy, dali jsme jim tabulky nebo nějaké prostě návod k tomu, jako tady máte 3-4 nástroje, které by měly pokryt ty vaše potřeby, které jste si identifikovali. A tady se nám to totálně rozeskočilo, protože byl každý v jinačí fázi, byly tam nějaké to přihazování. Nicméně byl to modul neskutečně zajímavý a hlavně neskutečně překvapivý v tom, že většina účastníků řekla, možná všichni dokonce, že vybraný nástroj vykrystalizoval. Že to pro ně nebylo vůbec složité. Což byla bomba a mám tam dvě hypotézy. Jednu a je ta, že, nebo zmiňovali to proto, že vlastně tím, jak měli ty předchozí moduly, tak vlastně potom bylo jasné, co potřebují. A za druhé, velké mezení čeština. Zase čeština, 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 jako těch nástrojů, které umí to, co oni potřebují v češtině, až tak moc není. Takže v tomhle hledu to bylo docela jasné, to, co potřebují. Dále jsme zjišťovali vlastně, jestli my jsme hodně měli pospojované ty moduly nebo ty různé témata dohromady. Měli jsme lidi, co řešili projektové řízení, měli jsme lidi, co řešili finance, měli jsme lidi, co řešili bezpečnost. A vždycky jsme se tak bavili na těch retrospektivách, tak jsme se jich ptali, a co myslíte? Jako vy se bavíte tady o projektovém řízení, ale zajímá vás bezpečnost? Říkali, jo, je to skvělé, že to máte tak namixované. Protože oni mají vlastně všechny tyhle problémy a jenom budou je řešit v budoucnosti, ale teďka si museli nějaký vybrat, ale prostě vnímání tady toho namixování těch problémů během toho kurzu bylo skvělé, takže v tom určitě pokračovat chceme. Mixovat, mixovat, mixovat. Celkově ta nálada byla pozitivní v tom výběru toho nástroje. Asi se na to všichni i těšili, takže to bylo fajn. Což je zajímavé, protože se z výzkumu nám vycházelo na začátku strašně moc, že výběr nástroje je úplně nejhorší věc, protože toho je moc. Je toho moc, je toho všude a oni neví, kde začít. A čím víc toho ví, tím je to pro ně složitější. Ale tím, jak my jsme jim vlastně těma prvníma dvouma modulama někdy by narovnali a zúžili ten prostor, tak z ničeho nic ten výběr byl úplně jednoduchý. Takže už víme proč. Instalace vlastně pak si vzali a nainstalovali si ty dema a to byl zase dlouhavý proces kvůli tomu, že se museli třeba pospívat s tou firmou, hej, protáhněte nám to demo a tak dále, takže tady bychom určitě v budoucnosti ten modul zase trochu protáhli. A takovou zeď, na kterou jsme narazili, tak bylo to, že my jsme vybrali nějaký nástroj, ale ten mentor s tím nástrojem, kterého jsme vybrali toho mentora, tak neměl zkušenosti. My jsme ty mentory vybírali předtím, než jsme věděli, jaké vlastně ty potřeby budou. Takže to určitě uděláme v budoucnosti jinak. Tak. Na Slack už jsem rezignoval. Prostě některé technologie, některé lidem nesednou, takže zase tam byly ještě takové jako věci, chceme určitě tunit nebo vytunit to, jak budeme spolu komunikovat. Ale to jsou takové jednoduché problémy. Tak, zase něco kvantitativně.
Tady to mělo největší jako úspěch, co se týká zapojení v hodnot relevance. Navýšení kompetencí vnímali, že je to velké. Sebojistota v uplatnění a závazek v praxi. A tady je nejnižší bylo vnímání té hodnoty toho modulu, pardon, ne kurzu, ale modulu. Ale to si myslím, že je proto, že oni byli tak sebejistí a byli schopni si to všechno sami udělat, že vlastně až tak moc nás nepotřebovali. Což je bomba. Protože naším účelem je to, že my je chceme naučit rybařit a tohle to přesně chceme vidět. Že oni budou si všechno schopni udělat sami a nás vlastně nebudou potřebovat. To je náš účel. Takže já si myslím, že tady je to super. Poslední. Začali jsme nastavovat nástroj. Tak, my jsme to pojeli v širším měřítku, protože, jak jsme na začátku zmiňovali, těch 9 bodů toho, když jako ta technologie je využívána maximálně, nejsou ty tvrdé dovednosti, ale i měkké. Když přineseme nástroj do organizace, to neznamená, že to bude fungovat. A právě proto, když jsme nastavovali nástroje, tak jsme nastavovali tak trošičku i tu organizaci a připravovali jsme ty účastníky, aby mohli tu organizaci nastavit. Takže jsme řešili věci nejenom, jak si nainstalovat ten nástroj, ale taky, jak ho vyzkoušet z týmu, ale jak ho nakoupit do toho týmu, jak to těm lidem vysvětlit, že jim to pomáhá a opravdu dokázat, v čem jim to bude pomáhat. Sbírat tu zpětnou vazbu, plánovat i podporu toho nástroje k těm lidem a tak dále. Takže ať to není zase jenom, hej, tady máte nástroj, hodit to přes plot, ale to všechno kolem, aby ta prostě adopce tam byla. Takže tím jsme se vlastně chtěli zabývat v tomto modulu. Nejlepší tady máme neprobudit v kolegách odpor v novému programu, největší úspěch 4. modulu, takže opět bomba. Tým přijal nástroj, ta počáteční bariéra prostě byla minimálně, jak jsem zmiňovala, protože to opravdu řešilo ty jejich problémy. Taky jsme učili hodně měkkých dovedností, třeba rozdělením zodpovědností mezi accountability a responsibility v týmu, takže kdo je za to zodpovědný a kdo vlastně přispívá k té zodpovědnosti. Je to něco, co hodně rezonovalo s účastníky, že říkali, přesně to je teďka problém, co máme. Je skvělé, že takhle jsme schopni si to rozdělit a zavádět prostě ty změny do toho týmu a držet tu zodpovědnost. Ředitel uznal, že se hodí proskoumat možnosti technologií, to jsem mu říkala tisíckrát, já si to napíšu na svůj životopis, protože to je největší úspěch mé celé kariéry. Děkuji, pane Romane, jestli jste tady. Dobré bylo, že chtěli, že to vnímali jako, že jsme jim pomáhali pošťouchnout, ale nevyděsili jsme je, takže to bylo skvělé, jakože závěr dobrý. Zmiňovali prostě, že jsou schopní předat ty principy výběru nástroje dalším osobám, zase jo, rybařit, a zase je to pointa našeho aktivního učení, že oni jsou schopní učit ostatní. Když už jste v tom levelu, tak je to bomba, protože už umíte rybařit. No. Hodně rychle, v některých organizacích se ten nástroj hodně rychle nainstaloval, hodně rychle začal používat, hodně rychle začal šířit a hodně rychle začala sbírat zpětná vazba. A některé organizace, jak se nám tak rozstřelilo, tak ještě ten nástroj nenainstalovali ani. Takže to máme širokou škálu. A ještě to pořád, mentoři ještě s tím organizacemi zůstávají, z organizace ještě tak jako podporujeme navenek, ale zatím to bylo dobrý. Zase čeština, čeština, čeština. Tady jako při tom nastavování nástroje to bylo úplně šílené, ty organizace samotné, nebo ty softwary samotné, to, jak se bavíme o těch metodologiích, pořád to byl jako problém. Co z čeho jsme si všimli, že organizace to chtějí vždycky ten nástroj pořádně nastavit, než ho vpustí do týmu. Aby se to otestovali, aby prostě nestráceli čas těch ostatních lidí, tak to je něco, co možná v budoucnu můžeme zkusit nějak jako i zapojit do toho našeho programu, že dáme další modul třeba toho, že tam budou nalívat ty data, že si to budou zkoušet. Protože tady ta poslední část byla opravdu to výběr toho nástroje a to nastavování toho nástroje bylo takové hodně takové jako prolnuté, ale taky bylo to těžké pro ty organizace udělat během těch 14 dní. To se prostě nedá, to opravdu potřebuje delší čas. Tak, to je 4. modul. Zase podíváme jenom nějakou kvantitu v rychlovce. Tady vnímali jako nejnižší to, že ta podpora z těch mentorů, s těmi mentory a ta podpora samotná, je to důvod v tom, že ti mentoři neměli ty znalosti těch daných nástrojů.
nebyli jsme schopni prostě najít mentory na tu specifickou věc a proto si to ty neziskovky museli ošehat sami, nainstalovat sami a udělat sami víceméně. Neříkám, že všichni, ale ve většině případech. Tím pádem i jako k tomu se spojuje to, že neměli moc pocit, že mají pevný základ těch znalostí, ale jak říkám, ty technické znalosti nás až tak moc netrápí, protože věříme, že na tohle tímhle by se až tak jako zajímat neměli, že by se na to měli prostě pozvat nějakého profesionála, pokud si to můžu dovolit. Ale přitom ta vnímaná hodnota toho daného modulu byla velice vysoká. Jo, takže oni si nevěděli, že nemysleli si, že se nevyšili kompetence, nevěděli tam velkou podporu a ta hodnota tam byla vysoká. Je to proto, že nebo naše hypotéza je v tom, že vlastně ten výběr nástrojů a to zavádění do té organizace, všechny ty měkké dovednosti kolem toho, bylo to, co jim přineslo tu vysokou hodnotu. Že si uvědomili, že to není jenom o nástroji, ale že musí ty lidi nakoupit, musí jim to představit, musí tam vymyslet tu podporu a to všechno kolem. Tak a jinak ten, co jsem zmiňovala, ten přínos z toho aktivního procesu těch znalostí o těch mentorů tady ze všech těch 4 modulů byla asi nejnižší. Ale víme proč a určitě to chceme udělat jinak. Tak, co si organizace odnáší? Neodnáší si nechuť? Opravdu je to asi, myslíme si, že to je malá věc, ale je to jako pro nás velká, protože když jsme dělali výzkum, máte k tomu zase link, jako proč ty kompetence se nenavýšují, nebo proč technologie se nevyužívají. Jsou to ty kompetence, ten nezájem a pak samozřejmě peníze. A v tom zájmu opravdu to byla otázka priorit a motivací. Jo? A to, že jsme to obešli, nebo že to v tohle kurzu máme výstup ten, že jsou motivovaní a navíc je to pan ředitel, tak ta organizace je úplně na krásné trajektorii. Jo? To je nejlepší, co se mohlo stát. Budu mít na paměti proces zavádění změn, bomba, jo. Nejdřív nadefinovat potřeby, pak volit nástroj, yes, to je přesně to, co jsme chtěli. Trošku jsem váhala, když jsem si přihlašovala, zda mi to k něčemu bude. Nejčastější zpětná vazba na, co jsem se ptala na kurzy během výzkumu, často lidi říkají, neposílám lidi na kurzy, je to zbytečné. Takže tady chápeme, proč paní váhala, ale jsem nadšená, takže bomba. Odnáším si to, že i tento typ práce má mít stejná východiska jako naše práce s klienty. Nejdříve pořádně zmapovat potřeby a zjistit si zdroje, které na to jsou. Takže my to všichni děláme v naší práci, ale musíme to dělat opravdu všude i při výběru nástrojů. Nedívat se na proces jako celek, ale je potřeba detailně definovat kroky. Protože když jsem se na to dívala jako celek, měla jsem často pocit bezmoci. Bezmoc, zase motivace, jo. Takový obrovský úkol, to nezvládnu. Jo, ale když to rozkrájeli, tak najednou to šlo. Takže všechny tyhle ty pocity, to jsou všechno mentální modely, které jsou úplně jak kdyby na spodku toho ledovce, které nám brání k tomu, abychom to dělali, abychom používali ty technologie. Takže proto jsem vytáhla hlavně tady tyhle věci. Očekávala jsem, že kurz bude více o technických záležitostech, ale bylo to o procesech, což mě příjemně překvapilo. K tomuhle mám příběh. Já jsem se potom ptala účastníků, jestli si náhodou všimli, že jsme naučili hodně jako měkkých dovedností a že to nebylo až o tom, že jsme jim vybrali nástroj, nainstalovali a odešli. A když jsem říkala, no a kdybychom ten jako pilot nazvali, pojďte, uděláme vám, naučíme vás měkké dovednosti, šli byste na něj? Řekli ne. Jo, všichni. Řekli ne, přišli bychom. Ale když jsme řekli, že budeme dělat audit a že budeme pomáhat prostě s tím, že budeme vám pomáhat přednášet, vlastně přinášet technologie do organizací, tak by přišli. A teď na konci všichni řekli, já už chápu, proč jsme dělali všechny ty 4 moduly. Já už chápu, proč je to o měkkých dovednostech. Já už vím, proč prostě musím zapřemýšlet se i nad tím, jak zavést tu změnu do té organizace, jak vytvořit podporu, proč se zaměřit na potřeby. Na konci jim to všechno Ano. Na konci jim to všechno došlo, vlastně proč to potřebují, ale s tím by do toho nešli. Jo? Že opravdu je to otázka toho, jak si to musí se k tomu dojít, ta cesta tam prostě musí být, aby se pochopilo, že vlastně ten nástroj samotný je jenom ta maličkost, že to všude kolem je potřeba, ale je tam potřeba té cesty. Tak, posuneme se dál.
Jenom jsme si, potom jsme se taky dívali na to, co říkali mentoři. Mentoři byli docela spokojení, nám na tom záleží samozřejmě, protože bez mentorů to nezvládneme a díky všem. Trávili na tom 2 až 3 hodiny týdně, což jsme jim očekávání to potkalo. Bylo tam krásné rozšíření obzoru, ohmatali se, jak neziskovky fungují, což je bomba, protože jsou teďka jako, můžu jít a pomáhat dál a rozumí cílové skupině. Bylo tam prostě, bylo to skvělé v tom, že se dokázali vcítit do těch lidí a bylo to jako hodně příjemné v tomhle smyslu, takže už máme vybavené mentory na to, aby byli schopni efektivně pomáhat ostatním. Všechny nás překvapily, nejen mentory, ale mě taky ta vstřícnost účastníků k metodice, k tomu, že prostě oni byli neskutečně aktivní, snažili se, prostě zajímalo je to, měli neskutečný drive, bylo to úplně úžasné. To jsem jako v životě třeba v komerčním sektoru nezažila, že tam je to jiný. Takže to bylo úplně bomba. A ještě co oceňovali, že jsme prodloužili vlastně ten harmonogram, což vlastně všem tak trošičku se to zjednodušilo a ten pocit komfortu tam byl. Takže že jsme byli rychlí, že jsme se otáčeli rychle a ty změny jsme hned jako dávali zpátky do toho. A Česko Digital se jim líbilo v tom, že jsme jim pomáhali, že jsme kontrolovali ty práce všech lidí a že jsme to nějak jako připravili OK pro ně, takže si myslím, že to bylo dobrý. A poslední, už budu končit, přísahám, mluvím už dlouho. My jsme v rámci kurzu dělali 2 eventy, kde jsme chtěli, aby účastníci kurzu rozšiřovali ty svoje znalosti, aby oni šířili dál, protože to je velká součást aktivního učení a to je učit ostatní. My jsme si taky všimli, že když my povídáme na našich eventech, tak to zaž taková sláva není. Ale co je daleko větší sláva je, když neziskové organizace povídají dalším neziskovým organizacím. To má daleko větší dopad. A proto jsme to chtěli zkusit s těmito 2 eventy, že v rámci kurzu měli za povinnost přednést to, co vytvořili. Měli jsme 2 eventy, bylo tam nějakých 46 lidí. A zpětná vazba z toho byla skvělé provedení, krátké výstižné prezentace, hodně zajímavých informací. Líbilo se jim upozornění na úskalí, na co si dát pozor. Naučili jsme, nebo další z Bara si odnesla, že vlastně tam je nějaký 4 kroky a připomenout si to, což byla bomba. Dokonce jsme Kubu nadchli pro hledání správných nástrojů a dělat si tu analýzu potřeb. Takže jako to šíření tam bylo to bomba a šlo to přímo od našich neziskových organizací, což je bomba. Co uděláme příště líp? Jestliže se vsuneme spíše do těch produktů samotných, určitě ukážeme to samotné demo. Takže ten nástroj ukážeme na obrazovce, naklikáme a to. U nás to bylo složité v tom, že my jsme ty nástroje až tak instalované neměli, že se nám to roztříštilo k tomu konci. Ale určitě jde vidět, že by lidi ocenili ten detailnější popis toho nástroje samotného. Tak, já už to zabalím a vrátím se zpátky na začátek. Cílem bylo zvyšovat kompetence skrze aktivní vzdělávání. To byla naše hypotéza, na tom jsme postavili celý pilot. Měli jsme 2 hypotézy. Jedna hypotéza bylo, že se budeme zabývat měkkými dovednostmi, protože to je většinou to, co zastaví lidi k tomu, aby využívali potenciál technologií. A druhá hypotéza byla, že mít mentory pomáhá překročit tu počáteční ten práh bolestí, mít se s kým o tom popovídat, mít toho kámoše, na kterého se může otočit a mít nějakého znalce. Já si myslím, že z toho, co jste vy viděli, já si myslím, že se nám to povedlo. Zpětná vazba byla dobrá jak od mentorů, tak od neziskových organizací. Dokonce máme neziskovou organizaci, která už začala používat i nástroje, které my používáme jako Calendly. Musím pochválit, říkali, jo, já jsem věděla, že používáte, já to chci taky zkusit. Takže už jsou namotivovaní k tomu nebát se používat další technologií, jenom se to nesmí zase zkazit, takže se nebojte, běžte, zkoušejte na základě potřeby, jak jsme se naučili. A aktivní učení určitě funguje. A je to něco, s čím chceme určitě pokračovat. Takové to jednosměrné říkání někomu něco versus někdo si opravdu sedne a udělá to, je úplně jinačí level učení, je úplně jinačí level navyšování kompetencí a doporučovali bychom to všem. Je to náročné, protože to není až tak škálovatelné, jak bychom si přáli, ale co je pro nás primární, je ten dopad.
jaký to má, a ne to, co učíme a kolik lidí učíme. To je jedno. Důležité, aby kolik lidí to má, prostě jaký to má dopad na jejich organizace. Na to navážu s tím, že co nás čeká dál. My chceme pozbírat, v minulém showcase jsem ukazovala, že používáme Kirkpatrick model vlastně dopadu toho našeho kurzu, kde se snažíme pochopit ten dopad na tu organizaci samotnou. Super, vybrali si nástroje, super, lidi nemají nechuť, teď už to se v tom nevyznám, prostě chtějí používat technologie, zatím je to dobrý, ale my nevíme stále, jestli to má ten pozitivní dopad na tu organizaci nebo ne. Takže tohle všechno super, můžem se poklepat si na rameno, že dobrý, ale ještě jsme to stále nedokázali. A takže my budeme srpen, září, uvidíme ještě ideálně i později, my se k těm neziskovým organizacím vrátíme a zjistíme, jak to šlo, jestli jim ten nástroj stížil ten život, nebo jestli opravdu v té organizaci měl nějaký dopad. Takže k tomu to ještě budeme určitě hlásit dál. Budeme chtít určitě řešit další zpětnou vazbu na mentory. Mentory jsou důležití. Viděli jste ve čtvrtém modelu, že ta interakce s tím mentory šla dolů. Nevíme, jestli to je dobré nebo není dobré. Toto ale chceme jako měřit a ještě se tím zabývat trošičku dále. Takže to budeme určitě sbírat zpětnou vazbu na mentory a na tu interakci, jaké to bylo. No a čeká nás poslední showcase, ale to o tom si řekneme za chviličku. Já bych chtěla slyšet něco od vás. Já už mluvit nemůžu. Máte někdo nějaké dotazy? Něco, co vás zaujalo? Něco, co vás překvapilo? Tak já zatím koupím ostatním čas na rozmyšlenou a jenom řeknu, že je to jako moc, moc pěkný. Já jsem z toho nadšený, jak to vypadá. Já jsem vlastně teď to teprve viděl jako v tom celku, takže jsem dopozorovat neměl moc dobrou představu a přijde mi to skvělý. Je to obrovský kus práce, jak od tebe, tak od těch účastníků a od mentorů. A vlastně vypadá to, jako na mě to působí velmi, velmi důvěryhodně, a i co se týče jako potom nějaký jako využití těch závěrů toho pilotu do budoucna. Přijde mi, že ten objem těch problémů, na který jsme narazili, a ta jejich jako závažnost je tak jako plus minus akorát, že vlastně kdyby těch problémů bylo míň, tak je to v něčem jako podlaťku, že to tak jako že to ty organizace tak neposune, a že mám dojem, že tohle bylo plus minus, že to jako zvládli, bylo to možná na hraně komfortu nebo jako na hraně reálných schopností, ale tam to je ideál, když se to podaří trefit. Takže za mě super, díky moc a těším se na pokračování. Děkujem. Já ještě k tomu dodám. My jsme si... Krásná tečka, děkuju. My jsme se jich pak ptali, to se taky zmiňovala pár lidem, jestli třeba by tohle šlo dělat formou samostudia, protože k tomu mají video, návody a všechno. Říkali, ne, prosím vás, žádné samostudium, protože bychom se k tomu nedokopali. Jo, že ten mentor ano, že to je taky dobré, ale hlavně, že jak říkáš, ten level toho, že je to, jak říkal, taky tam byla jeden testimonial říkal, že pošťuchnout, ale nevyděsit. Že vlastně v tomhle jsme jim tak trošičku jako pomáhali a že tam ten balans nějaký takový byl, takže já si myslím, že super. Máte ještě někdo nějaký dotaz? Máte někdo nějaké překvapení? Zlatuš je povídal. Získali jsme tým na Tabidu, teď zkoušíme. Super, Zlatuše. Já ještě slibuji, že vy jste byla na event Nezisk dvojce, můžu se zeptat? Jo. Tam jsme se totiž bavili, že Tabidu, nebo neziskové organizace říkali, že používají Tabidu. Jo, a my jsme tam měli jednoho pána, který postavil celou svou organizaci na Tabidu a já jsem s ním v kontaktu a určitě budeme dělat nějaký od něho aspoň webinář a když se to chytne, tak bych to chtěla i rozjet dál do nějakých workshopů, že bychom udělali workshopy na Tabidu, protože mě to přijde pro neziskové organizace jako úplně jako jasnačka, co bychom dělat měli, protože to je tak krásně univerzální nástroj, že Ilona už se taky těší.
Já teda, jestli můžu, tak já jsem teďka mluvila taky s pánem Stabidu, který mi jako ukazoval, co to umí. No. Moc příjemně mě teda překvapilo jednak tím, jak k tomu jako přistupujou, že fakt mi to jako vysvětlil. Sešel se se mnou dvakrát vlastně, jenom na to, aby mi jako vysvětlil, jak to funguje, jak to vypadá. Ukázal mi modelový příklad, vlastně přímo dělaný jako na ten náš požadavek, takže s tím mám jako dobrou zkušenost a teď, až se k tomu dokopu, tak plánuju taky to jako na ostro použít. Jo? Super. Paráda. Ano, povídejte, Honzo. Existuje dokonce organizace neziskovka, která se jmenuje Admines, která vlastně Tabidu, na střevech Tabidu má postavený vlastně systém, který je pro neziskovky, a potom jim ho vlastně upravují na míru dle toho, na co to potřebují. Jestli to potřebují na péči o zaměstnance nebo jako CRMko, v podstatě jakoby jde to upravit jakoby různýma směrama, plus i napojení třeba dejme tomu na účetnictví a podobné věci. My vlastně u nás v Enros tak Tabidu teď momentálně využíváme k tomu, že na tom stavíme celý grantový systém, takže vlastně organizace, které u nás žádají o granty, tak vlastně vstupují přímo před Tabidu. Takže my máme udělaný svůj vlastní účet a vlastně v tom to děláme. Plus navíc teď momentálně, co se týče CRM, tak testujeme vlastně nástroj od jedné neziskové organizace, který se jmenuje Péče o dárce, který je taky jako velice, velice zajímavě jakoby udělaný, a pro organizace, které pracují s větším počtem individuálních dárců a i firemních dárců, tak je to potom jakoby hodně přehledný. Ono, když organizace má, já nevím, dejme tomu třeba, já nevím, 10, 15, 20, do těch 50, tak se to dá dělat v databázích, ale jakmile se dostáváte nad stovky, dejme tomu třeba tisíce, jako je to u pomoci dětem, kdy my vlastně potřebujeme pracovat s těma individuálníma dárcema nějakým způsobem jmenovitě a vlastně pravidelně, tak je potřeba vlastně využívat podobné nástroje. Super. Tak to je skvělý tip, který budeme šířit. Děkujeme, Honzo. Vaše závěry byly velice hezké. Je super, jako že jste se do něčeho takového pustili s tím, že spoustu těch věcí, tím, že my děláme kurzy, tak vlastně ty informace o těch organizacích taky máme. Tam potom je to potom rozdílný na tom typu těch organizací. Organizace, které poskytují třeba, dejme tomu, sociální služby, nebo jsou to potom volnočasové organizace, protože třeba spousta těch volnočasových organizací jsou to spolky, které to dějí ve svém volném čase, tak ty vlastně na ty kurzy a na školení vůbec ani nedostanete, protože na to nemají prostě čas a nevědí kdyby se měli vzdělávat. Takže maximálně se k tomu dostanou skrze třeba, dejme tomu, svý zaměstnání, protože jsou to většinou lidi, kteří jsou normálně běžně zaměstnaní a po 8-hodinové práci tak jdou a dělají nějaké věci s dětma a pro ně má smysl dělat tohle a pak zanedbávají to řízení té organizace. Samozřejmě o to se snaží potom organizace typu různé krajské rady dětí a mládeže, což je super, že vlastně se i přes tyto organizace k ním tyto informace dostávají. Super. No a mohl byste dávat nějaké, nazdílet nějaké zkušenosti z vašich kurzů, něco, co rezonuje, nebo něco, co by nám mohlo pomoct? Tak je určitě pravdou to, že spousta těch organizací ty nástroje nezná a bojí se je zavádět. Přesně jako to, co jste tam zmiňovali, že vlastně mají k tomu jakoby respekt a říkají si, no, tohle to určitě není pro nás. Další věc je ta cena, že prostě všichni si rovnou řeknou, to bude určitě strašně drahý, ale nekoukaj po tom, že spousta těch věcí lze udělat zadarmo nebo levně. A další věc je ta expertnost, že vlastně nemají ty experty. Ono, myslím si, že v dnešní době bude muset nastat ta situace, že stejně jako je to začíná být ve velkých firmách a i malých firmách, že každá má nějaký svý lidi IT, a teď nemyslím IT lidi, kteří se starají o to, aby měli v každé organizaci počítače, ale IT doopravdy fakt programátory, lidi, kteří umějí dělat třeba, dejme tomu, i
low-code, no-code věci, aby to nějakým způsobem zaváděli, ale tenhle ten člověk bude muset v té organizaci zbudit ten zájem o ty technologie. Já to vidím tady u nás, poněvadž já, když jsem nastoupil do Enrosky, tak tady nebyl žádný, tady jsme měli data uložený na serveru, přímo tady v organizaci, a mě trvalo rok nebo dva roky, než jsem je přesvědčil na to, aby jsme šli na Google. Dneska jsou všichni strašně nadšený, že můžou pracovat odkudkoliv, a teď už to začínáme učit vlastně spoustu jiných organizací a ukazovat ty zkušenosti, jakým způsobem to využíváme my. Mm-hmm. A teď momentálně mě osobně baví to, když vezmu nějakou, dejme tomu, novou aplikaci, která využívá IE, třeba mm-hmm. i potom pitomý ChatGPT, a přijdu za kolegyněma a řeknu jim, no a já jsem to zkoušel používat pro tohleto. A teď oni to začnou zkoušet a říkat, to je super, to já jsem s tímhletím napsala e-mail. Říkám, super, tak jako to je to ulehčení té práce. A je dobrý, že oni si na to začínají přicházet sami a chodit za mnou a říkají, no já tady dělám tenhle ten proces, tuhle tu věc, nešlo by s ním jako něco udělat. A to je to, co je potřeba v těch organizacích budit, vlastně ten zájem o ty digitální vědomosti, ale musí to vycházet vždycky z té organizace, no, a ne vždycky by to mělo vycházet od těch ředitelů, ale musí tam být jeden člověk, který to v nich vzbudí ten zájem. Určitě, určitě. A ten člověk nesmí být zlomen. Je tak, no. Jo, ono, potom je důležitý to, že nějaká ta minimální podpora toho vedení tam fakt musí být, že tomu člověku jako doopravdy řeknou, OK, tak to zkus a pojď nám to všem představit a ukaž nám to. Ano, ano. On, i ten ředitel se potom chytne třeba a řekne, hele, to je docela dobrý, to by mi mohli ulehčit práci tady a tady, no. Ale narážím doopravdy na ředitele, kteří jsou hodně jakoby otevřený těmhletěm jako věcem. Jo. A mají tu chuť to vymýšlet, ale sami na to nemají ten čas. Jo, to určitě tam právě kvůli tomu jsme se i zaměřovali na to, jako ať jsou lidi schopní vysvětlit těm ostatním, jakou to má přidanou hodnotu pro toho člověka samotného. Pak je problém v neziskovkách, myslím si, že to je hodně i věk, že vlastně hodně těch neziskových organizací nemá tolik jakoby mladých lidí, i když jako přicházejí mladí lidi, ale kolikrát se jakoby bojí těm svým seniornějším kolegům vlastně to poradit a říct, hele, to já na to využívám tohleto a tohleto. A nebo i ty seniornější kolegové řeknou, co mi bude tady nějaká holka, která vylezla ze školy, říkat, co já mám používat. Já tady používám Outlook už já nevím kolik let a vím, že to je dobrý a nebudu vymýšlet nic novýho. No, Martino, vy chcete přispět? Já moc děkuji. Hrozně podnětně a akorát jsem se chytla ty poslední věci s tím senioritou. To by mě zajímalo, jak to máte i v ostatní, protože u nás teda jsme sami jako v otázkách mladí a to jak tou kariérní senioritou, tak i jako věkem. A já jsem teda jako tvrdě narazila právě u těch mladých holek, od kterých jsem jako vlastně vůbec nečekala, že by jim to nemělo vyhovovat, tak prostě nebyly jako ochotní a schopní to použít, nebyly ochotní a schopní použít jako základní nástroje, prostě, kterým umožňuje ten smartphone, ten obrovský iPhone, který jako dostají, tak to nešlo prostě. Tak by mě zajímalo, jak to máte třeba i vy ostatní tady to, že s tím jsem jako nepočítala. Jo, my jsme dělali výzkum a v tom výzkumu jsem šla tady s touhle hypotézou taky a nepotvrdilo se nám to. Vysvětlím proč. Co se nám potvrdilo, že je to o charakteru člověka. A my máme, říkal pan, já mám dědu, ten teďka se naučil kódovat webové stránky, ať může předělat stránky svému domovu důchodců. Prostě nějaký děda 80-letý se rozhodl, že se naučí kódovat, protože prostě je to jeho charakter. Vždycky aktivní člověk, vždycky chtěl zkoušet nové věci, nebál se toho, byl ochotný a jemu úplně jednokoliv mu je let, ale prostě kódovat se naučí. Takže je to, s tou hypotézou jsme taky do toho šli, a je to na člověku, ale je to na charakteru člověka, ale spíš si myslím, že hodně toho dělá i, nebo proč si myslíme, jo, že to je o věku, je proto, že změna pro jakéhokoliv člověka, no pro většinu lidí je těžká.
a starší lidé, pro ně je to těžší a těžší. A proto na tomhle základě jsme si všichni vytvořili hypotézu, že čím je člověk starší, tím je to pro ně složitější nějaká změna. Ale není to pravidlo. Ale jako hypotéza na začátku to taky byla. No. Je to fakt jako o člověku. A pak je to zase o kultuře, té organizace, koho nabírá a tak dál. Takže jo, Martino, povídejte. No mě ještě, teď mi to úplně vypadalo, že jsem odemykala jsem dveře do bytu a chtěla jsem něco, jo, že často tam tak jako narážela na argument, my přece nechceme jako strávit ten svět v tom digitálním světě, my ho chceme žít ten jako pravej offline a bylo to většinou jako v nějaký situaci, kdy přišel požadavek nebo přišla nějaká jako stížnost v té skupině, hele, my máme moc práce a potřebujeme ji nějak zjednodušit. Nikdo nám neodpovídá na e-maily a na WhatsAppy. Pak se zjistilo, že je třeba 20 WhatsAppových skupin. Já jsem prohlásila něco jako, hele, tak jsme neziskovka, můžeme si založit Slack. No tak to v žádném případě, protože přece my jsme ty jako přírodní lidi, kteří jako na tom internetu nechtějí být. Takže vlastně mě na tom jako i překvapilo tady to a ne, taky zase nevím, je to moje jako osobní zkušenost, ale vlastně jsem ráda, že se do toho kurzu jako zapojuje a bude zapojovat nějaký to jako přemýšlení projektový, protože mám pocit, že ty lidi si to jako nespočítají nějak, nebo já jako na tom internetu trávím toho času dost, ale furt mám pocit, že buď zvládnu jako víc práce než tyhle lidi, anebo tý práce mám jako míň. Že za stejný čas zvládnu stejně práce, nebo zvládnu ty práce jako stejně, ale za méně času. A no, tak tohle ještě mě jako jede hlavou teďka. Tam, no, povídej, Luzo. Jo, já bych se na to trochu chcela reagovat, protože já z hodou okolností pracujem na vedlejším projekte o digitální inkluzi, kde jsme taky spolupracovali s různými neziskovkami a mapovali jsme digitální gramotnost vlastně klientů různých sociálních služeb. A len k tej otázke toho, jak to vlastně v tých neziskovkách je, či sú tam tí starí nepripravení na zmeny, alebo tí mladí nepripravení na zmeny, tak mi príde, že je to jako hodně otázka toho, k čemu se vlastně ta neziskovka venuje, že vyjadřit se takto souhrně o všetkých neziskovkách v České republice by bylo hrozně obtížné. Takže asi trošku jinak, jiný profil těch lidí bude v neziskovkách, které se třeba venují nějakým environmentálním témám a jiné tu bude třeba v sociálních službách alebo podobně, jakože tam nějaké ty rozdíly budou. Mm-hmm. V tomto. Jo, dobrý pohled. Mm-hmm. Děkuji. Já ještě, Martino, dodám k tomu, k té neochotě velice často, co pomáhá, nestrašit lidi slovy jako projektové řízení a efektivita, ale bavit se s nimi o tom, co to, jaké oni mají potřeby. Takže místo toho říkat, hej, ale musíme být jako digitální, nebo musíme prostě, tady jsou na to všechno řešení a tady jsou na to nástroje, tak jít na to spíš z pohledu toho jejich, řeknu to, omlouvám se, ale anglicky jako what's in it for me a na základě těch potřeb. A to byl právě důkaz jedné té neziskovky, jak říkali, že neviděli odpor. Dobrý, Gabi, díky. Že neviděli odpor, protože ten nástroj řešil ty jejich problémy. Takže když se člověk jako s nima bude pracovat od toho začátku s těma, hej, tak jaké máš potřeby? Co ti vadí? Pojď si na to sednout. Kouknem na to. Neříká to slovo analyzovat, jo? Tak jako ví. Ale prostě říci, hej, tak kde to skřípe, pojďme si to nakreslit, jo. A když ti lidi si sednou a takhle si to jako projdou a řeknou, hej, jo, vlastně tady, no, OK, tak co by nám to vyřešilo, tohle, OK. A najednou třeba ani se mi přijdu na to, že ten Slack potřebuje, že jim to prostě pomůže. Ale jako nechodit s nima s tím řešením, ale prostě nakoupit do toho začátku a řešit to na základě jejich potřeb, aby oni si na to přišli sami. Tak jako ty naše neziskovky, když si prostě prošli tím kurzem a na konci vlastně zjistili, ano, to dává smysl. Takže asi možná zkusit to spíš z tohohle pohledu. Jo. Ano. Honzo, povídejte. Myslím si, co je potom ještě jako určitě důležitý, že v momentu, kdy se už nějaký tenhle ten nástroj zavede, tak určitě udělat třeba, dejme tomu, nějaký manuál nebo desatero nebo něco, co potvrdí, jakým způsobem tu věc budeme využívat. Poněvadž my u nás jsme zaváděli na komunikaci třeba Google Chat,
A do té doby, dokud jsem nesepsal pravidla, tak v tom byl strašný hokej, bordel v tom, kdo zakládal jaký skupiny, teď si povídali dva spolu a takhle. A to samé, jelikož jedeme vlastně řízení projektu ve Freelu, tak jsem teďka dělal vlastně i desatero, jak používat projektový nástroj Freelo. Kdo má zakládat projekt, komu má dávat řešení, jakým způsobem se odškrtává to, že ten projekt byl udělaný nebo úkol udělaný, že každý úkol má mít svýho řešitele. A tyhle ty základní pravidla, ano, v některých organizacích tomu říkají směrnice, ale v momentu, kdy někomu řeknete směrnice, tak se úplně zhrozí. Takže já jsem u nás začal právě říkat, je to takový desatero, přečti si to, ono to není to návod, ale určitě ti to pomůže. A dávat to na místa, kam na to ty lidi chodí, aby to měli pořád na očích. Určitě, skvělé doporučení. Všichni můžeme souhlasit s tím, že to je potřebné. Super. Já ještě myslím, můžu, tak mám krátkou otázku k samotnému tomu kurzu nebo k tomu, co bude a nebude fungovat. Já nevím, jestli to někde zaznělo nebo tak. Mně přišlo, že tady evidentně nějak zafungovala ta týmová dynamika, že ty neziskovky vlastně to dělaly paralelně, souběžně. Počítáš nějak s tímhle, nebo je to něco, jako s čím bys chtěla pracovat, třeba zdůraznit to v těch výstupech, nebo přijde ti to užitečný, nebo... Jako týmové, myslíš, jako ty neziskovky mezi sebou, nebo tým... Jo, že jich to řešilo víc a že tam byl jako významný, jako právě, že tohle mělo významný momenty, že něco odkoukala jedna od druhé a tak, že se potkávali vlastně. Určitě. Tam bylo jako hodně, chceme pracovat s tím mixem těch problémů, to 100%, ale nemoc, jako ať se nemají s tou hlavou jak balon. A určitě jako to, že tam mají ty komrady vedle sebe, tak je neskutečně jako, a právě na tom byly postavené ty dva eventy. Ten jako event jednička, dvojka, kde to sdělí s těmi ostatními, že opravdu jako z toho se lidi nejvíce učí, když jsou spolu, oni se tomu prostě rozumí, že si spolu rozumí a že prostě vnímají ty potřeby, jako že mají spolu, takže určitě s tím budeme pracovat dál. Jo. Přetáhli jsme. Máme tady někoho, kdo ještě nemluvil. Já vím, že se nevyvolává, ale já bych chtěla slyšet někoho ještě dalšího. Kdo tady? Máme tady Alenu Vyhnalovou. Nechce se vám mluvit? Pavle, nechce se vám mluvit? Nemusíte. Já děkuju moc za slovo a za mě by to bylo vlastně jenom to, co už tady zaznělo. Mně během toho poslouchání spousta věcí sepla a hrozně mi to dalo spoustu podnětů, takže spíš jenom taková pozitivní zpětná vazba. Hrozně moc děkuju, že jsem tady mohla být. Dobře, děkujeme. A Michailo, vy se na nás tak usmíváte vždycky. Co vy? Hledám mute. Já jsem jenom byla zvědavá na váš projekt a mám z toho vynikající pocit, ale moc tomu nemám co dodat. Dobře. Děkujem. Jsem rád, že jsem slyšel Freelo. Také aktuálně implementujeme. Tak přejeme hodně zdaru. Doufám, že jste si zmapovali potřeby vaší organizace. Paráda. Tak jo, děkujeme moc. Děkuji moc, že jste přišli, že o to máte zájem. To je důležité. My potřebujeme ambasadory. Tohle šiřte ne my, Česko Digital, ale tohle, jo, instalace nástrojů a jak na to, prostě to šiřme. Tabidu, poslouchejte, pošlem někam, určitě se s tím chceme zabývat. Děkuji moc, Martino, že jste mi zmiňovala, že jsou tam tak ochotní v Tabidu, tak já možná pozvu přímo Tabidu duáky, aby nám něco jako s tím pomohli a udělali nějaký webinářek nebo něco. To by bylo určitě fajn. A už nás čeká poslední showcase a tam se dozvíme, jestli o kurz budeme dělat dál nebo ne. Jaké tam máme možnosti harmonogramu, partnerství a tak dále a to bude na konci srpna. Takže za nás vše. Děkujeme moc. Děkuji, Ilono, to je naše tady ambasadorka největší. Zdravím vás. A uvidíme se na konci srpna. Uživíte si krásně prázdniny a kdyby něco, tak nás najdete na Česku Digital Slacku a tam si můžeme povídat dál. Jsme určitě k dispozici a chceme to šířit, všechno, co víme. Tak děkujem. Mějte se krásně. Naschledanou. Díky, čau.